Čau, já jsem Kopačko Oficiál a tady to je CopyTalk. A jelikož jsem řekl, že se budu zabývat i jinými tématy na sociálních sítích TikTok, YouTube a tak dále a tak dále, tak zrovna dneska jako na zavolenou se tady jeden problém a jedna věc, o který bych se tady chtěl s váma pobavit, objevila. Jamie Stepis má nejspíše problém, protože ho údajně měli hacknout. Tak se na to podíváme. Podíváme se na jeho vyjádření a vlastně na to, jak jsem k tomu celému přišel. ještě než začneme a sleduješ rád moje videa nebo moje live streamy, tak nezapomeň nahodit odběr se zvonečkem, ať ti nic neuteče. Pokud bys si chtěl vidět premiéry a live vysílání přednostně, nejenom záznamu, tak si taky můžeš zakoupit členství, který je za 15 korun jenom a je tady dole v popisku videa. Nezapomeň nahodit like a komentář pro algoritmus a hlavně mi nezapomeň říct v těch komentářích, co si o tom myslím, protože váš názor mě opravdu zajímá. Ano, dneska měl být krásný víkendový den, akorát, že pro mě byl ještě krásnější, protože jsem byl v práci, Jo, vážně, pracovat v neděli by mělo být opravdu nelegální. E, ale to vlastně není předmětem tady toho videa. Předmětem tady toho videa je to, že v práci kolem 10. nebo 11. hodiny, už nevím přesně, mi začali chodit zprávy, že Jamie Steffis postnul svoje intimní partie na storíčko na Facebooku. Údajně to měly být videa, já jsem teda dostal pouze screenshot, ten vám tady ukazuju, teďka momentálně tady to sem, tady to mi přišlo, Samozřejmě je to zamazaný, protože YouTube a protože se nepřísluší mi tady ukazovat takyhle věci a ani bych to ukazovat nechtěl. A údajně to mělo být ještě video a měla být líknutá nějaká fotka jeho kamarádky. My se podíváme na vyjádření právě Jamieho Stepise, Taky ještě Jimmy, já prostě ti budu říkat Jamie ne Jamie. Taky Jamie na svém TikToku se mě ptal, proč jsem dal první stolíčko a nezavolal jsem mu úplně jednoduchý, protože vem si to, že ty nikomu říkáš, že je tvůj kamarád a ty zov v životě neviděl, to je první věc. A druhá věc je, že posledních týden 14 dní se ke mně dostávají úryvky z tvýho vysílání na TikToku, kde si mě neustále dobíráš. Nejdřív, že to je špatný mikrofon, potom, že takhle se reakční kanál nedělá. Potom to bylo zrovna včera něco ve smyslu, že dřív než dostaneš univerzum, uh, takže dostaneš ban, uh, jakože mířený na mě, uh, Jimmy, úplně jednoduchý. Já jsem ten univerz dostal jednou a výskrád bych ho ani nechtěl, protože chtít po někom 15 000 korun, aby tě poslal za nějakých 10 sekund tvý radosti, uh, kde kolikrát ty lidi ještě ani nejsou ani jako vděční za ty věci. Tak to jako, promiň, uh, hele, nemám zájem, to radši budu tady na YouTube, kde jsou ty procenta úplně jinak, a kde je to vlastně přívětivější prostředí, jak pro videa, pro streamy, tak pro cokoliv jiného. Jako rozhodně nebudu dávat 70% TikToku a rozhodně nechci, aby ty lidi to podporovali. Ano, neříkám, vždycky, když mi někdo něco poslal, tak jsem za to byl rád, protože jako ono, ono to toho člověka potěší. Víš, že, ví, že to vlastně ostatní lidi baví a baví je to natolik, že prostě jako bych chtěl podpořit a podpoří což momentálně jsem vám chtěl ještě tady poděkovat za poslední livestream, kde jste mě rozbrečeli, bylo to fakt neskutečný, akorát se mi nějak nepovedlo to hodit takoby rovnou jako ten záznam jenom, ale musel jsem to hodit jako samostatný video, takže nepočítám ani, že by to mělo nějak jako hodně slédnutí, protože na tom streamu vás bylo zhruba přes 2,5 tisíce potom, jako celkově, takže, takže jakoby tak. Ale rozhodně, rozhodně si nemyslím, že jsme nějací kamarádi. My se neznáme, my se neznáme, Jimmy. A když mě pro takhle napadáš, tak potom nemůžeš čekat, že si ti budu ozývat z nějakou takovouhle věcí. Sorry, omlouvám se. Jak já jsem mohl vědět, jestli jsi to neudělal schválně kvůli číslům? Jak já jsem mohl vědět, jestli to, ne, jestli to neudělal nikdo jiný? Nebo jestli jsi třeba jenom omylem nespetl čet se storíčkem? Jo, to já nevím, já to vědět nemůžu. Když jsem točil to stolíčko, tak jsem měl jenom pár sekund, prostě když jsem měl chvilku volnou a pak jsme vletěli na střechu a začali jsme tam pálit tu ipu, aby jsme zamezili tomu, aby voda netekla do garáže. A jako nepřemýšlel jsem ani nad tím, prostě říkám si ty, ono, prosím, to je, to je, další neskutečný čin, prostě úplně jako nechutnej. No a vlastně potom, až na té střeše vám to, jako to začne docházet, jakoby jako počkej, jako, ale, jako, pro, proč by to jako zveřejňoval, proč by jako zveřejňoval na tom stolíčku jako něco takového? nesplitli si stolíčko s chatem, nebo udělal to někdo jiný? nebo to udělal schválně, Na tady to vám odpovím, co si já o tom osobně myslím, až na konci tady toho videa, jdeme se podívat na to jeho vyjádření na Instagramu a už se tady podíváme na pár úryvků z jeho livestreamu na TikToku, jdeme na to. Od rána tady bojuju s problémem, který nastal. 33 útoků na malware z 33 IP adres. Někdo zneužil toho, že jsem vypnutý AVG, protože přibou na kiku jsme prostě vypnuli AVGčko kvůli bombu, aby se mohli kouknout výměnu manželi, to se mi vymstilo, někomu se konečně povedlo prolomit moji IP adresu a tak dále. Prolustroval mi celý kom, veškerý údaje, intimní fotky, všechno, bohužel unikly fotky i moje, u ty unikly dnes je zítra se to depodávat na kriminálku samozřejmě, aby to kyberkriminálka prošetřila jako trestný čin, omluvám si všem, bohužel unikly hesla, složky smazané a tak dále. Jste jste se***, jste, mrdí, jste, mrdí, jste, se, jste je za tohle to budeš pikat. A ta pokutá škoda, kamaráde, to se nedopočítáš, protože oni to dohledají. Oni to dohledají. Omlouvám pro že na doporučení musím promazat veškeré komunikace, veškeré screeny, veškeré fotky, veškeré hesla a všechno ze všech sociálních sítí, ze všech přístrojů z počítače, z mobilu a tak dále, takže nebudu mít veškeré žádné komunikace, bohužel žádné záznamy a tak dále. Takže prosím, dohledejte případně znova. A bohužel, prosím, žádné soukromé informace, ani vy nepíšte mi do zpráv a tak dále, dokud se tento problém nevyřeší a nenastaví se nějaká ochrana a nevyřeší se celkově tenhle ten problém. Den o deně musím řešit nějakého. Toto už je vrchol. Toto už je vrchol povedlo se ti to, povedlo. Ale já jsem si vydělal te díky tobě. Nevím, co k tomu dodat. Úplně jsem znechucený totálně. A jestli do toho tahat úplně někoho jiného. Inačí fotky a tak. Zablokovaný si sítě. Přišel jsem... Tohle podle mě musel být někdo, kdo opravdu buď to Jamieho nemá rád a prostě buď to je to někdo, kdo prostě jako je zhrzelej a prostě udělal to jenom proto, aby mu smazal ty sociální sítě, aby ho ponížil. A nebo něco takového. Každopádně, co si budem, uh, ano, je to tvoje chyba, když vlastně na Kiku vysíláš a uh, ještě si tam vypneš veškerý ochrany prostě na antiviru, ať to všichni krásně vidí a pak se nezapneš zpátky, tak je jasný, že toho někdo využije. A většinou uh, takhle, jakoby, když máte počítače virus nebo se vám tam někdo nabourá, tak je to ve většině případů, v 99% případů, je to právě chyba uživatele toho zařízení že vlastně jakoby je to vlastně chyba, buď to si něco stáhneš, nebo prostě to máš špatně nastavený, nebo prostě něco takového. A tady to byla vyloženě chyba Jamieho, který mu se to vyloženě vymstilo. Já nemůžu říct jako jestli to je pravda nebo ne, já to nevím, já to nemám potvrzený, nemám k tomu důkazy a nemám k tomu ani důklady, já to nemůžu ani potvrdit a ani vyvrátit, říkám pouze, co si o tom myslím. Existuje tady totiž možnost, že Jamie posledních pár dní na streamu neměl víc jak 100 lidí a taky to, to jako, nenapadlo to jenom mě, ale že by to mohlo být kvůli sledovanosti. Uh, já si tady to osobně asi jako nemyslím, protože jako proč, uh, no i když, uh, i když. <laughs> na jednu stranu uh, Jamie nedávno na streamu uh, posílal své ohambí <laughs> nějakým holkám, aby aby to tam porovnali, nevím jestli byl opilý, nebo jestli to prostě myslel vážně, nebo jestli to tak bylo, nebo ne, uh, prostě na tom streamu to bylo, ukazovat to tady nebudu ale by se to dostalo až takovýmhle způsobem ven, Kor uh, vlastně pokud tady říká a je pravda to, že vlastně líknuli i nahou fotku uh, nějaké slečny. Pokud je to tak, jak Jamie říká, tak je to hnus, je to bohužel jeho chyba, za chyby se bohužel platí. Uh, můžeš být rád, že to, je, že to je prostě jenom na tvém zařízení, že to jsou jenom sociální sítě, které se dají vždycky vybudovat znova ta fotka mu už momentálně teďka lítá po všech sociálních sítích a lidi si to přeposílají, prostě to je úplně, to je takový ten strom, kdy vlastně jeden člověk to vidí, pošle to dalším třem, ty další tři to pošlou dalším patnácti, těch dalších 15 a už tady máme prostě exponenciální růst, kdy vlastně jako nevíme ani kdo, kolik, lidí tu fotku teďka momentálně má a jak s ním budou nakládat, nebo video, nevím jestli to někdo nahrál nebo ne, každopádně já jsem dostal jenom screenshot, a my tady také můžeme asi jako pokračovat, jsem tady řekne dál. Twitter, Přišel jsem o další sociální sítě, přes, přes nemůžu podávat, ne, nemůžu dávat na Facebook nic, nemůžu dávat nic na soukromý Instagram. Paráda. Dobre, ne? Několik let. Úžasný. Děkuju. Stalo se to za to? Mám chuť se na všechno? Ve... Absolutně. Absolutně na všechno. Ale neudělám tu radost. Neudělám. Mm. Akorát jste se poukázali, že závist je mocná. Nemám k tomu co říct. Opravdu ne. Uvidíme se někde jinde. No ono v podstatě to jako nemusel být jako někdo z TikToku, jo. Nemusel to být jako někdo, kdo vyloženě mu závidí nebo kdo ho prostě chce poslat uh, co nejvíc ke dnu, nebo co nejrychleji ke dnu. Mohl to být úplně někdo jiný. Prostě uh, si ten červíček prostě lítal internet a říká si, ha, nezabezpečený počítač, tak tam vlezu. A je to. Jo, mohl to být kdokoliv, mohl to být cokoliv, pokud je to z České republiky a máš podezření, tak bych to řešil asi tím, že bych to předal nějakým orgánům činným v trestní moci nebo v trestním řízení, kriminálci, která se zabývá právě tady tím. Jenomže tady je strašně velký problém v tom, že ono dokázat, že ten člověk se tam dostal, je strašně těžký. Jo, ono je strašně těžké dokázat, že zrovna tady ten člověk někoho nabůral, protože on může říct, No ale, ale já ani nic jako, já, já, jako, já, já ani nevěděl, že to mám počítači. To nešlo ode mě. Ale ty můžeš být rád, že ti nebyly odcizený třeba, nevím, účty, účty, co se týče banky nebo, nebo takhle. To vlastně na tom TikToku taky řekne, že vlastně se mu tam pokoušeli dostat, ale mě tady na tom prostě něco buď to smrdí, anebo prostě si počkám na to vyjádření. Já tady nebudu dělat závěry, ani nemůžu. Počkám si na to, jak to celý dopadne a určitě vás o tom budu informovat. My se teďka podíváme na, ty, na, ten záznam z toho, z toho streamu na tom TikToku. Jako zajímalo by mě, koho musel tak naštvat, pokud to teda někdo z toho TikToku, někdo prostě někdo takovýhle, co musel ten kluk udělat pro to, aby ten člověk se rozhodl to řešit takovýmhle způsobem. Nebo jestli si jako myslel, že to je sranda, ne, tohle to není sranda, zveřejňovat takovýhle věci není sranda a Bůh ví, kde tady ty fotky, co byly stažené z tvýho počítače, teďka budou lítat, jo. Tady toho bych se asi celkem bál. Určitě to není jednoduchá zkušenost. Já teda nikdy svoje zabezpečení počítače nevypínám. Každý den před spuštění, po spuštění počítače zapínám antivirus, zapínám ADV cleaner a prostě kontrolu počítače, jestli je čistý, jestli tam nic není. Pak to dělám každý den po zapnutí a před vypnutím počítače, protože prostě tady v dnešní době je strašně důležité ty věci chránit. A pokud ty jsi to bohužel na streamu na Kiku uh, ukázal, že jsi to vlastně vypínal jenom proto, aby se mohl podívat na nebez... nebezpečné vztahy, to nebyly, byla to výměna manželek. Uh, na což se vlastně tady taky podíváme, protože jak se zdá, tak na TikToku uh, jste nejdřív kamarádi, uh, pak najednou jste velcí nepřátelé, podáváte na sebe teočka, chodíte na policajty, uh, kradete si účty, uh, nemáte se rádi, pomluváte se, uh, jste vlastně uhlavní nepřátelé a najednou ejhle těch Lidí se stali best friend forever. Prostě neskutečný. Ano, mám na mysli Miruš a mám na mysli uh, Michal Castello a mám na mysli Míňase a pana Miliona a ještě takových dva lidi, který možná někdo moc neznáte, ale podíváme se na ty hroty v nejbližším, v nejbližším termínu, asi v úterý, teď se podíváme na ty hroty, co mezi nimi byly, uh, jak vlastně po sobě šly. <kým> a teďka, jak spolu krásně vysílají, jak se jezdí na návštěvy a jak se vlastně mají rádi. Ale to byla taková menší vsuvka, takže den se podívat na to, na ten livestream, na tom TikToku, na ten záznam. Do té fáze, než jsem opravdu neviděl, že Jimmy má slzy v očích a takhle, tak jsem si ne, že myslel, ale byla tady i ta možnost, že by to třeba udělal sám jenom proto, aby se o tom všude mluvilo, nebo aby prostě se to hodně rozebíralo a lidi se přišli podívat na ten stream a zvedlo mu to sledovanost. Uh, ale až tady jsem si vlastně uvědomil, že asi to bude úplně jinak. Jedna chyba, dávám si na to pozor. Dávám si na to pozor, 4 měsíce v kuse si na to dávám pozor. A po... Kde jsem potřeboval vypnout AVG, kompletní ochranu kompu, aby jsme si mohli na bombu i pustit do... výměnu. Tak jsem ji zapomněl prostě zapnout a dva dny si tu kompu... 33 IP adres pochoduje, já se si toho nevšimnu a včera mi to netrklo, jak by vypadávala ta Wi-Fi, na... jak by to vždycky spadlo, tak jsem vůbec nechápal, proč padá router a tak dále. A ne... Ano je pravda, že včera na tom streamu mu to hodně padalo, včera na tom streamu se mu vypínala kamera, sekal se mu stream, sekala se mu kamera, je to možný, že to je tím, anebo prostě nevím každopádně, každopádně, já říkám, já nevím, co se o tom můžu myslet, já tady pouze říkám, co jsem si myslel dlouhou dobu, myslel jsem si, že to prostě, jo řeknu to na myslel jsem si, že to prostě posnul sám, já nevěděl, že v tom je postnutá nějaká fotka, ještě nějaký slečny a ještě nějaká jiná fotka, my jsme spolu i volali, já jsem mu to tady jako posílal, jako tam se jako, co to je, a on mě hnedka to volal a říká, jako, že neví, že to nevěděl vlastně do teďka, a že, že to teďka nějakým způsobem řeší. Teďka mě ty lidi od něho sežerou, ale mě tady strašně baví jedna věc. Mě tady strašně baví, jak ty lidi v tom četu hnedka začnou ukazovat prstem, a ten to byl, a ten to byl, a tam ten to byl a tady ten. Dokonce tam padl návrh, že bych to mohl být já, protože vlastně já jsem vydal stoličko na sociální síti Instagram, kde potom jsem vlastně šel hnedka pracovat a pak jsem hodinu nebyl, jakoby nebyl k dispozici na tom telefonu, nekoukal jsem se na to a pak až po hodině jsem se ozval, vlastně jsem jen ozval domes. A to jsem měl chvilku času, takže jsem se ozval zpátky do misovi, řekl jsem mu co se děje, on říká, že to nikde nevidí, tak jsem mu popsal problém, on šel, napsal Jamie, Jamie mu na stream, Jamie okamžitě vypnul stream, takže tady ty věci jsem jako by v té době neviděl. Takže potom vlastně jsme spolu mluvili, asi 7 minut a sedm minut potom a říkal, jako, že to je prostě problém, jako že, že prostě mu sebrali osobní údaje, že musí smazat všechny čety. No a právě na tom chatu tak vlastně řekl, že jsem zmínil, že jsem vlastně udělal storíčko, což já jsem mu říkal do toho hovoru. On řekl, že to vlastně nevěděl, což věděl, já jsem ti to říkal do toho hovoru. Akorát asi chápu, prostě pracuje ti mozek a kdo to byl, co to byl, proč to bylo. Takže chápu, že jsi to možná zapomněl. Ale, ale aby tady lidi v tvém chatu potom na mě ukazovali, že jsem to udělal já, já na to mám tak čas. Já mám čas tak tyho hackovat pana Jamieho Steffise, protože mu tady něco závidím. Co bych měl závidět? Já se omluvám, uh, sorry Jamie, jestli tady to budeš sledovat, já si ti musím omluvit za to, co teďka řeknu. Ale já bych to nedokázal dělat. Já bych to nedokázal dělat, protože nemáš čas na svůj osobní život, uh, nemáš čas na partnerku. Takže vlastně tady ta cesta, co si Jamie vybral, uh, tak vlastně je cesta samoty protože prostě ten partner s tebou nevydrží, ten partner chce, aby ty si mu prostě věnoval pozornost, aby si cítil důležitý, zajímavý, chce s tebou komunikovat, chce si tě hýčkat, chce být s tebou. Tady to v momentě, kdy sedíte 16 hodin na streamu, prostě nejde. Já neříkám, že to děláš špatně, děláš to velice dobře, vymyslel si něco, co tady v Česku není, nevím, jestli v cizině, děláš to super, akorát jsem tady chtěl lidem říct, že tady Jamie neříká úplně přesnou informaci, ty říkáš, že když člověk je na okínku, tak vlastně má víc, než kdyby streamoval sám. My jsme si tady to ověřili v praxi a zkoušeli jsme to hodnotou 100 coinů, což vám tady hnedka ukážu i ty screenshoty, co tady jsou. A vlastně na tom okínku vy sice máte 70%, ale z těch, z těch 30, co vám zbylo, co si TikTok vzal. Takže vlastně normálně, když streamujete, tak já to vysvětlím jednoduše, normálně, když streamujete a někdo vám tam pošle konfety, tak to je 100 coinů. Pro vás je to nějakých 11 korun a 80 halířů. Naopak, když jste na vokinku, tak to funguje takovým způsobem, že vlastně vyskočíte na to okno a TikTok si furt potom na konci toho vysílání, tak si TikTok furt bere těch svých 70%. Vy se dělíte právě s tím tvůrcem live, vy jakožto host se dělíte s tvůrcem live o těch zbylejch 30, takže z těch 30%, to je vlastně našich nových 100%, dejme tomu těch 100 coinů, takže vlastně ten hostitel dostane 30%, takže nějaký 3 koruny 50 a ten host dostane 8 korun. Tady to máte ve screenech, je to včera dělaný, včera jsme to zkoušeli, takže jenom jsem tady chtěl upřesnit tady tu informaci na pravou míru a nemáte zač. Jinak, jinak říkám, z začátku jsem si fakt myslel a působí, působilo to na mě způsobem, že to udělal sám. Nevím prostě, jo, je to prostě najednou, najednou prostě pár dní zpátky fakt strašně málo lidí na streamu nebo 80 až 100. A teďka by se měla ukázat takováhle senzace. Jako říkám, na Jamieho mi to, my to nesedí. Viděli jsme Reného, co je schopný udělat pro to, aby měl sledovanost. Já doufám, že Jamie takový není a doufám, že se ukáže, že to byl fakt nějaký člověk který mu prostě to udělal ze závisti nebo prostě aby, aby se přiživil nebo ukradl nějaký data já doufám že ta kriminálka toho člověka najde a já doufám že Jamie potom sdělí kdo to byl a že se to prostě vyřeší a doufám že si už Jamie bude dávat pozor na to jestli vypíná antivirus nebo nevypíná v dnešní době je to strašně důležité, už jsem to říkal několikrát je to tvoje to chyba no, prostě bohužel, bohužel Většina tady těch útoků vlastně spočívá na chybě lidského faktoru uživatele zařízení, což vlastně se byl teď momentálně ty. Je to ošklivá zkušenost, určitě. Uh, říkám, počítám, počítám s tím a nakláním se na tu stranu, že opravdu ho nikdo hacknul. Zatím nejsou informace o tom, kdo to byl, co to bylo. Zatím jako by toho moc o tom neřekl, pouze jako jeho ručení. A to může být slovo proti slovu, stejně jako když mi tady člověk řekne, že země je placatá a já řeknu, že země je kulatá tak potom budeme začít moc argumentovat, takže budu rád, když potom jakoby, to dokáže jako nějakýma jinýma věcma, nejenom tím, že uh, se mu na Instagram uh, nebo na Twitter snažil někdo připojit z jiného zařízení. To se mi ukáže taky, když si dám vlastně do anonymního režimu, kde vlastně se neukládají cookies ani nic podobného a přihlásím se na Twitter, tak mi okamžitě přijde jako upozornění, že vlastně se mě snaží, že se někdo snaží se připojit vlastně na, moje, na, jakoby, na můj účet a že to je vlastně nerozpoznané zařízení. Jo, takže jako tady to bych nebral tolik jako argument, tady to se dá jednoduše prostě uh, sfalšovat. Ale říkám, uh, ty slzy a uh, ty slzy počích a vlastně jeho jednání i v tom telefonu prostě mluvil tak, že si myslím, že on říká pravdu a doufám, že se to všechno jako nějakým způsobem prostě vyřeší, že se najde viník a oh, doufám, že se najde viník, protože tady v těch případech uh, mnohdy viník jo, zůstává nepotrestán. Ale jestliže tam je nějaká, nějaká krádež prostě osobních údajů, jasný, není tam sice krádež peněz, zatím doufám, doufám, že ani nebude, prostě nikomu tady to nepřeju, ani tobě ne, uh, nevím, nevím prostě jo, uh, nevím jak to říct, vím, že určitě tady budeš půjčet na streamu, takže zdravím tvé na streamu, ahoj. Uh, ale je to, je, to, je to moje právo. Je moje právo si k tomu vyjádřit, je moje právo si k tomu udělat reakci. Uh, lidi tam se do komentářů. Ježíš Maria, on to hodil na storíčko na Instagram to je kvůli číslům. Kdybych to chtěl udělat kvůli číslům, tak to nepostu na Instagram, kde mám 140 sledujících, nebo 200, teďka nevím, kde to skoro nikdo neuvidí, ale hodím to normálně na YouTube, na, na shorty, nebo na TikTok. A myslím si, že takováhle věc by se hodně rychle zkřikla, takže, takže ne, ne. Já jsem spíš doufal, že, se, že to Jimmy uvidí a že se, že se k tomu nějakým způsobem vyjádří. Uh, jelikož byl na streamu, tak to, že já jsem nevěděl a nemám čas prostě, když jsem práci koukat do telefonu. Takže doufám, doufám, že to není nějaká Jamieho hra, uh, protože by to byla špatná hra, nechutná doufám, že se najde vyník a doufám, že se to celý vyřeší a všechno bude v pořádku. Sociální sítě může založit znova, i když je to nepříjemný, samozřejmě máš tam nějaký konverzace s někým, prostě na kom ti záleží, nebo prostě máš tam nějaký věci, důkazy, kraviny, záznamy prostě a takový ty, takovýhle ty věci kolem. A jako je to nepříjemný, ale svět se neboří a jsou si myslím, že mnohem horší věci, co si ti v životě můžou stát, než to, že přijdeš o pár sociálních sítích. Je to jednoduchý, proč, kdyby tady někdo se ptal, proč mu vlastně zablokovali Instagram, Facebook a vlastně různé účty, tak je to proto, protože vy, když si na Facebooku uděláte účet a pak si ho uděláte na Instagramu a propojíte ho právě s tím účtem na Facebooku, tak vlastně už je to takzvaný propojený účet, pak vlastně v tom účtu můžete vytvořit další účet a další účet a to vlastně je vlastně meta, že jo? Vlastně Facebook vlastní meta, celý to je vlastně meta. A vlastně, když vy někde něco porušíte, takovýmhle způsobem, tak vám prostě ty sociální sítě zakážou, ale ne jenom jednu. Oni vám zakážou úplně všechny, co jsou propojený. A je to jenom z jediného důvodu, aby vy jste nemohli pokračovat tady v těch věcech, protože tady to na sociální sítě absolutně nepatří. Doufám, že to nepoškodí nějakým způsobem tu slečnu, která byla líknutá. Jak říkal Jimmy sám, že jeho ohambí nebo jeho přirození Uh, má kde kdo, protože uh, to někomu posílal, Já nevím, jestli to poslal 100 lidem, nebo 1000 lidem, nebo 200 lidem, nebo 10, kteří to potom poslali mezi sebou. Co já vím, tak uh, tady, tu, tady ty fotky má fakt jako hodně lidí. Já to ani nechci vědět, nechci to vidět, nějak mi to jako nebere. Ale no je to potom problém, no, když vlastně jako takovýhle fotky vlastníš a v počítači nebo v telefonu, a pak se ti tam někdo dostane a pak to takhle zveřejní. Jako je to nejrychlejší způsob, jak ztratit sociální sítě, je ten, že buď to budete dělat podvodné reklamy, anebo že tam prostě budete postovat lechtivé fotky o hambí a, a prostě nějakých slečen a takhle. Je to, je to nechutný a ten, kdo to udělal, by se měl stydět, pokud to byl někdo a udělal to někdo jenom ze závisti nebo jenom někdo z toho, že ti chtěl ublížit. Tak je to opravdu ošklivý, doufám, že tam bude silná pokuta, doufám, že ten člověk si uvědomí, že takhle, takhle ne. Ale říkám, může to být taky tak, že to může být úplně někdo jiný. Může to být úplně někdo jiný, nebo vůbec tady si nemusí souviset a ani ho nemusí dohledat. jakoby. Ale já si myslím, že jelikož ty si ten počítač uh, nějakým stylem odpojil od sítě, od zdi, vypnul ho, tak by tam měl ten člověk uh, zanechat nějakou stopu. Takže my budeme jenom doufat v to, že ta stopa tam zůstala a že se najde že se najde ten vyník, už tady umílám strašnou dobu. Mějte se krásně, já jsem byl kopačka a tady to byl kopytok. Za chvilku začíná livestream, protože se tam budou rozdávat členství. Zatím čus. Mm.